mocný zlatý drak, ochránce země tisíce legend, byl napaden a spadl z nebe. Rozdělil se na pět živlů. Ty zmizel. Obávali jsme se, že jsme je ztratili. Za jejich nepřítomnosti se objevilo zlo a zmocnilo se země. Ale po 12 letech se živly znovu objevily. Kapka, voda. Shao Yan, dřev. Jinho, ko. Miua, země. A Flejmo, oheň. Pokud má být znovu nastolen mír a harmonie, musí spojit své síly v boji. Minimax uvádí pan Kapka. Trpělivost. A tohle je život. Ne, další. Ale tohle je směr, který nám ukazuje dračí oko. Když jsou tady oni, znamená to, že Bu je poblíž. Neměli bychom dát naše přítomnost najevo. Musíme najít jinou cestu. Pojďte. Kde je ta jiná cesta? Já nevím. Neřekl jsem, že je tu jiná cesta. Řekl jsem, že ji musíme najít. Hele! Bandité! Ale buďte rozumní, gentlemani. Už jste mi vzali všechno, co jsem měl. Všechno ne. Ta urna, kterou neseš, vypadá, že je fakt těžká. Ne, ne, je docela lehká. Nechtěl bych vás obtěžovat. Vážně. Buďte opatrní, je křehká. Dragon Taido! Začněte si s někým vaší velikosti, ne? Má urna. Mám jí. O, božínku. Bojím se. Mám jí. To je ale hezká urna. Co v ní je? Jinho, budeš ho muset omluvit. Kdo jste? Jsme čtyři živly. Já jsem Kapka, tohle je Shao Yan, Miua a zvědavá opice je Jinho. Jmenuji se Kit. Jsem princ z království sta kopců. Vděčím vám za svůj život. Bude mi velkou ctí vám s čímkoliv pomoct. Musíme najít jinou cestu kolem téhle hory. Vepředu jsou lidé, které bychom raději nepotkali. Žil jsem tady několik let, když jsem studoval pod vedením brilantního poustevníka. Zvláštní muž, můj učitel. Pokud vím, tohle je jediná cesta. Tak tohle je ono. No, mohl bych navrhnout něco trochu méně násilného. Tot! Podíváme se na tebe. Kdybych byl tebou, tak bych to nedělal. Má ochranka je moc nemocná. Moc nemocná. A nejspíš je to nakažlivé. Běžte pryč! Ne tak rychle. Co je v tomhle? Otevři to. Ano. Hadí. Hadí? Hadí? Ano, hadí. Velcí rozlobení. Jedovatí hadí. Jsou naštvaní, protože je pořád natřásám a tak. Jsi si jistý, že chceš, abych otevřel urnu? Ne, jen jděte. Nemožné. Tohle je jediná cesta přes hory. Jak to, že se tam živly neukázaly? Nikdo neprošel až na pár rolníků a chlapa se čtyřčlenou ochrankou. A on nám nedovolil se jim podívat do tváře, protože byli nemocní a mohli bychom se nakazit. Hlupáci. Ti čtyři bodyguardi byli živly a teď, když jste je nechali projít, můžou být kdekoliv. Ale tohle místo je tak velké, my ani nevíme, kde máme začít. To není, jako bychom se mohli podívat všude najednou. Podívat se všude najednou? No to je ono, dostal jsem báječný nápad. Já jsem genius, Bull. Myslím, že se tady rozdělíme, vaše výsosti. Jak říká můj učitel, všechny dobré věci musí jednou skončit. Ale pokud pro vás můžu ještě něco udělat... Ukaž nám, co je v té urně. Jinho! Jasně. Prosím. Je to dar od mého učitele. Řekl mi, že obsahuje to, po čem touží mé srdce. Po čem touží tvé srdce? Co to je?
Já nevím. Navíc můj učitel mi řekl, abych ji neotevřel, dokud nebudu doma. Myslím, že je to nějaká zkouška. Aha! Tvůj učitel řekl, že ty ji nesmíš otevřít, ale nikdy neřekl nic o tom, že ji otevřu já. Nikdy jsem nad tím takhle nepřemýšlel. A v něčem máš pravdu. Bezva, tak jsme se dohodli. Otevřeme to, jo? Teda já. Ne, počkej. Generále, chtěl jste nás vidět? Hoši, je čas vám představit můj nový vynález. Je trochu bystřejší. Je krásný. Tohle nám jednou provždy najde živly. Mora! Mora! Ne, už ne, už žádné tančení, prosím. Ne, Mora, to je Mora, dcera mého učitele a to, po čem touží mé srdce. Stejně jako mé, Kichibu. Ale proč tě tvůj otec vložil do té urny? Nejdříve jsme přemýšleli o dortu, ale došla nám mouka. V mém království je nekonečná zásoba mouky, Moro. Vezmi si mě a po zbytek života můžeš péct tolik dortů, kolik budeš chtít. O, ano, Kichibu, stanu se tvou ženou. Ano, ano. Tohle je nejšťastnější den mého života. Vidíš, říkal jsem, že nic neskazím. Měl jsi pravdu, zlatá opice. S Morou po mém pokuse nikdy nic nemůže pokazit. Moro? Moro! Proč jste mu taky nepřidělal nohy? Kam půjde, nebude potřebovat nohy. Hele. Věnujte mi pozornost. Tahle raketa vynese oko na oblohu. Oko bude připevněné k raketě pomocí vlastních speciálních svorek tady a tady. Páni? Jo, páni. Tady na sedadle A bude posazen Terra a pak ho vyšleme do vzduchu, kde ve vesmíru vypustí oko. Je to jasné? To zní skvěle. To nám umožní se podívat v zemi tisíce legend, kam budeme chtít. Říkám tomu mé oko na nebi. Takže na něj dávejte velký pozor. Ano, generále. Z té opice se zcvoknu! Banány, to je ono. Navnadit ji na banán, dobrý nápad. Hej, to je můj oběd. Na opice, opice. Můj banán. Tak jsme chytli opici, co teď? Možná v urně najdeme něco, co ji promění zpátky. Nic. Aha. Co jsi našla, návod? Píše se tu, vyrobeno v království 312 hrnčířství. A ne. Ty, zlatá opice, je to tvá vina. Ale už máme Moru a pořád se s ní můžeš oženit. Nemůžu si ji vzít takhle, ona je opice. Ne, Moro, nemyslel jsem to tak, vrať se. Najděte mého učitele, bude vědět, co dělat. Ale kde ho najdeme? Adresa je na vizitce. Sám tu opici nikdy nechytí, pojď, Jinho. Asi je na nás najít poustevníka. Perfektní, perfektní. Až se rozsvítí světlo a Terra vypustí oko, bude svět jenom můj. Abych se na něj díval. Připravte se na start. 3, 2, 1, start! A jak se Terra vrátí dolů? Lásko, stůj, omlouvám se. Ne. Teď už ji nikdy nechytím. Super, opice. Nahoru, nahoru. A skok. Mám tě. Zlatá opice? Kde je Mora? Tohle musí být to místo. Možná šel poustevník na procházku. Nebo je tohle zkouška. Vidíš tohle? Hádanka.
Možná máme nejdřív uhádnout odpověď, než uvidíme poustevníka. Proč přešla slepice přes cestu? To bude těžké. Kterové jsou moc těžcí a způsobili, že raketa vybouchla dřív, než se dostala vysoko. Potřebuju někoho lehčího. Flame by se hodil. Ale je moc důležitý. Potřebuju někoho postradatelného. Ne, já jsem postradatelný. Vidíte? Ačkoliv bych tě moc rád vystřelil do vesmíru, grabe, raketa by s tebou nikdy nevzlétla. A buď už ticha. Potřebuju někoho jiného. Mysli, Bu, mysli. Zastav to, grabe, přestaň s tím děsivým rámusem, nemohu přemýšlet. Ale to jsem nebyl já. No tak běž zjistit, kdo dělá ten hluk a přiveď mi ho. No tak, Flame, běž s ním. To zní jako mora. Mají mou moru. Co chtějí s mou morou? Budeme je sledovat a zjistíme to. Odveď jich k němu. Ne, ty odveď. Grabe, řekl jsem ti, ať přivedeš, cože? Jejda opice? Perfektní řešení mého problému. Výborná práce. Flame? Naučím tuhle opici pracovat s ovládáním a pak ji vyšlu do vesmíru, aby vypustila oko. Ano. Udělají z mory vesmírnou opici. Super. Tak ne až tak super. Tenhle generál Bu vypadá jako příjemný člověk. Jsem si jistý, že když mu všechno vysvětlím, vrátí mi mou horu zpět. Ani nápad. Bu je zlý. Jediné, co poslechne, je... Vy jste se nikdy nepokoušeli o diplomacii, že ne? Ne. Ani ne. Tak dobrá, budete svědky jemného umění vyjednávání. Odveďte ji do žaláře. Ahoj, omlouvám se. Ahoj. Strašně se omlouvám, nerad vás ruším, ale jde o tu opici, víte? Co je s ní? Ona, ta opice, je ona. Je to má manželka. Ano, jde o to, že ona není má manželka, ale já se s ní chci oženit. Je to trochu divné, já vím, ale no, je to opravdu dlouhý příběh. Dovol mi to vysvětlit. Ne, naprosto tomu rozumím. Rozumíš? Ano, miluješ tuhle opici a chceš s ní být. Přesně. Dobře. Tak. Dá se to tak vysvětlit. Nože ano, nebudí ještě tvé přání splněno. Ne, tohle se nemělo stát. Proč šla slepice přes cestu? No, aby se dostala na druhou stranu? Ne, to je moc jasné, myslí Shouyan. Přemýšlej jako poustevník, proč? No tak proč? Jediná možná odpověď z hlediska existenciálního je... Proč ne? Můžu vám pomoct? Zvládla jsem to, vyřešila jsem hádanku a přivolala poustevníka. Ne, právě jsem se vrátil z procházky v lese. Cože? Ale co ta hádanka na dveří? Je dost dobrá, co? Tak proč jste tady? Hledáte pravdu? Hledáte cestu? Abychom pomohli tvé dceři, moře. No tohle je skvělý. Má pravá láska se proměnila na opici. Já jsem uvězněný v cele a k tomu mám hnívy. Ty ses o mě vždy starala. Moro, možná jsem se narodil jako princ, ale díky tobě se tak cítím. Ožením se s tebou, i když jsi opice. Budu si na to muset zvyknout, to přiznávám, ale rozhodně to chci udělat. Generál Bu tě chce okamžitě vidět. Moro, vrať mi zpět mou sladkou opici, Moro. Z tohohle místa mi vždycky jde mráz po zádech. No, kdybys nebyl otevřel urnu, byli bychom veselí na cestě do dračí brány. Místo číhání tady a hledání prince a mory. Hej, přestaň dělat opičiny. Grab asi odvádí moru k raketě. Nemáme moc času. Já jdu pro prince, ty zachraň moru. Proč vždycky dostanu opičí práci? Chleba s vodou?
To není zrovna originální. No, nemusíš se kvůli tomu sesypat. Tak takhle se vyjednává s Buem a jeho rváči. Barbarské, ale účinné. Pojď, vypadneme odsud. A co bude s Morou? Nemůžu bez ní odejít. Neboj se, Kichibu. Jinho se o ní postará. Ah. Chceš banán, opička? Banány. Tak pozorně sleduj. Rozsvítí se světlo. Rozsvítí se světlo? Zatáhnej zapáčku. Zatáhnout zapáčku? A vytáhneš banán. Rozuměla jsi? Ano. Teď je řada na tobě. Rozsvítí se světlo. Zatáhnu páčku. Dobře, jak si, co? Co se to... Ale Grabe, běž se podívat, co dělá ten hluk. Nikdy nedělám nic zábavného, protože generál Bu si myslí, že jsem hloupý. Ukážu mu, že nejsem hloupý. To není možné. Má vlastní opice. Aha, vím přesně, co s tebou udělám. A až tě vycvičím, abys byla dokonalou vesmírnou opicí, bude si generál myslet, že jsem chytrý. Už je noc. Tolik točení. Barbarské, ale účinné. Pojď, Moro, vypadneme odsud. Ne, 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 teď není čas na jídlo, lásko, musíme jít. Grabe, ty spíš v práci? Ale kde je ta opice? Je přímo tady. A tréninkový program je u konce, ale ne díky tobě. Klejme! Ano, generále? Připrav se na odpálení. Pane, ano, pane! Hele, to jsou Shao, Jana, Mila! A můj učitel je s nimi. Brzo budeš v pořádku, lásko. Hej, počkat chvilku. Vidím, že jste našli mou dceru. A teď ji proměním zpět, než se stane něco horšího. Pristup! Kluci? Abrakadabra, hokus pokus, makarony se sýrem, smažené tofu. Pane poustevníku? Proměň se, ty hloupá opice. Co? Máte nesprávnou opici. Já jsem se celou dobu pokoušel říct. Na chvíli jsem si myslel, že mé zaklínadlo nefunguje. O, počkat, když nejsi Mora, pak je Mora... Tamhle! Netrénoval jsem tě, aby ses proměnila na člověka. Proměň se zpátky na opici. A hned! Kdo? Opice? Já? Přerušte start. Přerušte start. Start? Jaký start? Přerušte start! Ne! O, můj bože! O, má lásko! O, mé oko! Musíme Moru dostat z té rakety! Ale jak? Už je přece na nebi! Mám plán! Jinho, jsem připravený. Opice letí. Letící opice. Živly jsou tady. Zapomeňte na oko. Terové, zajměte živly. Je to jen sen. Opravdu zlý sen. Není to sen. Je to noční můra. Zlatá opice? Opičí záchranná služba k vašim službám. Drž se! Půjdeme rychle k zemi! Rozsvítí se světla. Zapáčku, banána. Zlatá opice! Moro, rychle, skoč! Dobrá!
přidám trochu vody. Kde je vysoký strop, když ho potřebuješ? Tahle bitva bude žhavá. Pořádně žhavá. Nepředpokládám, že máš plán, jak přistát. Pracuju na něm. Aha. A teď leď. Leď. Nefunguje to. Štěstí, že mám deštník. Pozor. Tohle nemůžeš vydržet na věky. Ani to nepotřebuju. Ukončím to teď. Spadni ti nijak nepomůže. Kdo tady spí? Ledová zeď! To sní, jakože to bude bolet. To je zima. Co jste říkal? Jsem tak bezva. Katko. Generále, asi by ses měl podívat nahoru. Už žádné triky. Tomuhle se nevyhne. Pokoušel jsem se tě varovat. Je hezké, že ses tu stavil. Zdá se, že Bu má dobrou podívanou. Moro. Můj Kichibu. Nerad ruším vaše skledání, ale máme nečekanou společnost. Všechna léta studia a tréninku napovídají, abychom utíkali. V skutku moudrá slova, padejme o co? Omlouvám se, mistře. Nesložil jsem vaši zkoušku. Opravdu? Jak jsi na to přišel? Cože? Mora se přeměnila na opici, zmizela, byla unesena a téměř roztrhána na malinkaté kousíčky, zatímco nesla nebezpečně velké oko. Ale nestalo se jí to? Tohle je tak matoucí. Všechny tvé dnešní činy dokazují, jak moc miluješ mou dceru. Dávám ti požehnání, aby ses oženil. O, otče, děkuji. Děkuju, mistře. A děkuju vám, drazí kamarádi. Jsem vám moc dlužen. Jste navždy vítáni v mém království. V našem království. O, ano, drahá. Samozřejmě. Děkujeme, princi. Děkujeme, Moro. Určitě vás navštívíme, až bude naše výprava ukončena. Počkat, taky jsem pomohl zachránit Moru. Já nic nedostanu. Odměnu? No, tady. Myslím, že jsi si zasloužil. Na české verzi spolupracovali Michal Holán, Kateřina Velebová, Bohumil Švarc mladší, René Slováčková, Libor Terš, Tomáš Juřička, Zuzana Hikišová, Marek Libert. Překlad Carmen Kuchárová, zvuk Janek Maňhal, produkce Jan Morávek, úprava a režie Václav Merhaut. Vyrobila IV agentura ve studiu Grand Dubbing v roce 2009.